Zdravíčko, vítejte zpátky u mého let's play na Black Mesa. Takže v minulém díle jsme se šli vykoupat, poznali jsme hrůzy Mariánského příkopu, zjistili jsme, že jsme hlavním hrdinou jedné reality show a trochu jsme se schladili. No a dostali jsme se až k tomuhle podezřelému výtahu a schválně jsem to tady ukončil, protože pokud je to jak v původní hře, tak tohle nebude úplně jednoduché. Oh. Tohle to potvrzuje, takže asi jedem. Co tohle dělá vlastně? A už, počkat. Ty vole, to není dobrý začátek. Tak jo. Já vidím, že výtahy jsou propracované až tak dobře, že se dají spustit ze sporu. Kdo by to byl čekal? To jsem teda nečekal úplně. A tady tu krabici si asi nechám na později. Nebo ne? A Narny. Narny! Chudák mě umřel na hrudi. Tady vás bude mrzet. Mě zajímalo si ho jde zachránit. Počkat, to testuju. Hajzle. Asi ne. Ale, nevím, těžko říct. No, takže tady bude taková menší přestřelka. Mě zajímalo. Zabil jsem tu potvoru? Jo, je tam. Není potvora, to je ženská, což je v podstatě taky. Dá to by si to říct, že to je potvora. Jdeme, teď to lehce opatrnost. A už to je tady. Ty vole. Není moc dobrý. Tak moje granáty jsou vyplýtvané na začátku hned. Jsem teda nedomyslel. Narny to nepřežil. Asi to ani nejde. Možná to zkusím bokem ho zachránit, ale teď se s tím nebudem zdržovat. Ale dobrý. To jsem potřeboval. Nevěří mi hra moc, jak vidím. A nebudu používat brokovnic. Dobrý. To je moje nová zbraň vlastně. Ale není úplně dobrá na tyhle ty boje, takže patrně radit. Tak jo, jdeme na to. Možná to tady trošku proběhnu. Jste hajzlové. Tady se můžeme klít. Teda já nevím, v původní hře jakože tak trošku běhali za mnou. Takže možná to půjde takhle. Tak, dejte. Ne, tohle fakt nemůžu. Ty vole! Hezky. Se zrovna dívám na klávesnici nebo něco. Tak jo, pojďte sakra sem! Tak pojď. Pojď sem. Musím předvídat jejich pohyby. Prdele. Nejít úplně dobrý. A bych to asi neměl ukládat. Přesně proto bych to neměl ukládat. Jo, měl bych spíš použít ty miny možná. To je nápad. Tak jo, jdeme na to. Užijeme tohle. Třeba. Zatím to jakž takž. Tohle by, nevím, jestli si to všimnou. Testujem to. Dělej. Sakra. Nejsou úplně blbý asi. Sakra. Tak jsem. Ať o tom neví. Jasně. Bylo to je možná, a já nevím kolik jich je ani, zabil jsem dvě, tři jsem zabil. To je možná všechno. Tak jo. Sakra. Dobrý, takže já si myslím úplně, to je teda první setkání s nima. Nechci teda prozrazovat, že možná nebudou další setkání, uvidíme, jak to tahle hra zvládla. Tohle nejsou úplně nepřátelé, které bych chtěl řešit, takže se vezmu sebou raději. Jste zbytečně. Kde jste? A nic.
Vypadá, že možná jsme to opravdu vyhráli. Tak jo. Nebudeme se hádat. A jo, jasně. No takže, tady jde jenom o to se dostat dál. Tady jsou jako ty vrata, takže tady by měla být nějaká asi nějaký ventil na otevírání těch vrat. Nebo to tak bylo. No, tady Black Hawk. Tady trošku proběhnu a vyléčím se, rozbijím krabice a pak uvidím. A počkat, tady to někdo bude. Jo, tady. Teď možná bude další várka těch soubojů. Vám nevěřím. A takže tady se to otevřelo. Že jo. Jo, takže dveře číslo 1. Takže to byly ženský jenom. To je takzvaná jednotka Black Ops. Údajně. Jsme byli všim. Takže taková jakože speciální jednotka. Extra. Jakoby v podstatě takový ninjové. Takže na ty pozor. A teď to tady proběhnu. Cesty toulaví. Na jednom místě stát mě nebaví. S bohem Narny. Pomstíme tě. Tam, kde jsem ještě nebyl, tak se zastavím. A dál mě vedou mý cesty toulaví. No, takže jsem našel akorát nějaké granáty. Doufal jsem, že najdu spíš energii do obleku. Ale, no, tam je nějaká. Bohužel ne, jako nějaké baterky a tak. Ještě rychle jsem. Člověk nikdy neví, co kde je, takže. Tak jo. Potřeba to zkoumat všechno. A jdeme tam. Co se takhle stalo? Něco vybuchlo? Už mě malý. No, tak to je konec Half-Lifeu. No, to víš, že je, to má milion nábojů do brokovnice. Ne, na výslech, já neumím mluvit. To je dobrý nápad. What body? A nic, no. Dělali jsme, co jsme mohli, ale nepovedlo se úplně. Byla to zajímavá hra, bylo to hezky zpracované. Některé věci si zasloužily možná trošku víc času. Některé byly tak trošku jakože zkráceny. Oh, to ještě není konec? Jak je to možné? No, takže, co se kradě? Ne. Tady jsou krabice, já ji potřebuji zničit, ale nemám žádné zbraně. A nic. Možná bych se mohl podívat, co je tady dole, v těch krabicích. Smrt? No tak, vojáci to úplně nedomysleli. Místo toho, aby mě dorazili jednou ranou do týla, tak mě chytře odnesli do drtiče odpadu, což je jako dobře, chápu, že chtěli něco originálního asi vymyslet, ale tak nějak to nedomysleli úplně, že Gordon má v tom obleku všemožné zásoby drog, takže počkat. Takže nemá, takže ho v podstatě takové kraviny nemůžou zabít. Tady by něco mělo být, jakože nějaká zbraň, protože oni mě všechno vzali. No, nejdřív se podíváme, kde jsem teda. Jinak jak jsme tam, jak mě tam táhli, no, ani se nepodívali na, jak, tam je práčidlo. Zajímavé, že se ani nepodívali, jestli jsem to přežil nebo ne. Taky myslitele zase jedno. Tady je ta stolová hora tam. Jo. A i ten oblek mi nechali, když jsem byl špinavý už z těch močálů. Dobrý.
Včas se tě vlastně. No takže tam jak mě táhli. No, je mi nějaká vrána. Tak pokud... co tady dělají těhle? A on je asi zabil headcrabové. Tak to vysvětluje něco. Takže oni, jo, takže neměli šanci ani se na mě podívat, tak jo, nic moc. Teda nic. Tak jo. Takže existuje teda ještě další díl Half-Lifeu původního, který se jmenuje Blue Shift. A tam se hraje za Barneyho Calhouna, toho hlavního, kterého známe z Half-Lifeu 2. No a v jedné části on vidí, on se jakoby dostane do té části, kde Gordon je zrovna odtahován pryč těma vojákama do té drtičky, takže jsem se chtěl podívat, jestli tam někde náhodou nebude vidět někdo, ale tam nebo už správná poloha, nebo na to, aby se podíval, nebo někde jako v takové šachtě. Tyjo, no takže jsme se dostali ven. Opravdu ven. To člověk čekal, že odsaď už by se aj dolo nějak, kdyby se hodně snažil vylézt. Tak pojď, hajzle. Tak jo. Kdybychom moc chtěli, tak asi vylezeme někam nahoru, samozřejmě. Ekologicky by tam něco asi mohlo... Mělo by se odsaď dostat pryč, ale jsme uprostřed pouště, takže... Asi nebyl moc dobrý nápad. Tak pojď. Pojď se, majzle! Kam to letíš? No ne, teda. Vypadá, že se utopil ve vzduchu. Nebo co? Proč ne? No, takže... Asi nebudeme nikam lozit. Spíš se pokusíme dostat dál. A to funguje tak, že... Tady by měl být nějaký žebřík, ne? U dveře? Až tak? No, nic. A, tady je žebřík, takže... Žebřík byl původně tady na tom válci. A pořád je, jak vidím. Takže možná může se odsaď dá dostat pryč. No, tak ne. Ale jo, v podstatě... No, Gordon asi nemá takový ten výcvik, že přežití, že by... Byl připraven pít svou vlastní moč a tak dále, takže... Tomu ho nebudeme vystavovat. Pokusíme se to tady zachránit nějak smysluplněji. A škorpiony a takové věci taky nechceme jíst a tak dále, takže... Musíme najít nějaký džus raději. Džusu by tady mělo být dost přeci. No, takže tady je... Přístup údržby. Gordon zase jednou... Změnil práci, původně to byl vědec, pak to byl voják, tak to bude údržbář. Muž mnoha profesí a dovedností. Zvládne úplně všechno. Kdo to je? Ne, počkat! Hoce! Hajzle! Uni! Sakra, vole! Jsem ho zabil já, nebo... To nesmíme dopustit. Ty vole, no to snad. Takže rychle. A to bylo uložené, akorát to nebylo vidět. Oni vole. Ježišmarja. No, počkej, to je blbec. To je fakt schválně. Takže to je vždycky nemožné ho zachránit. Jo. Tam se někdo steká. Ach jo, tak jsem se trošku zdržel. Já teda, jakože tohle byl kdo? Orny. Dobře. No, Narny bylo teda lepší jméno, dobře, ale... Orny, to jsme ztratili. Tak jo. Jsem si ho musel odškrknout. No, kde jsme? Kde to jsme? No vidě, já jsem věděl, že tady někde bude nějaký juice. Já se dostanu nahoru. Raději ne.
Náš milovaný kaktusový juice. Tak kdo se tady vztekal? Oh, to někdo hořel přímo. Tak jo. Proč ne? Oh, tak tohle chci trošku opatrnosti, tady jaký úplně není dobré místo možná. Mě zajímalo. Co to udělá? Nic. Oh, to možná něco udělá. Tak jo, vy už nemusíte vybuchovat. Vystačilo možná. Co je? Dobrý. Se otáčí samo. Tak. Celkové lehce nebezpečné prostředí tady. Ale to nevadí. Oh. No. Kdybych se moc snažil, možná kdybych běžel ještě před ním, nějak ho zatarasil to tam, tak by ho mohl zachránit, ale asi to nemá smysl ani. Tyjo, sakra. To je ono. Tady je hlavní výrobní stanice kaktusového džusu. Si musíme podívat potom. Možná. Možná rovnou hned teď. Už jsme tady? Tohle bude možná trošku méně akční část. Možná. Doufejme, že tady nebude moc nepřátel, že na tom nejsem až tak dobře. Sakra, co tady skáče? Dobrý. Ocem. Dobrý, dva zásahy stačí. No tyjo, tak sakra. Budu mít plno zase jednou. Skoro. Ani plno mi to nemůžete dát, sakra. Takže jdeme nahoru. Budeme se muset podívat tam, jak byla ta trubka hořící. Že sem. Tam se prostě musíme podívat. Jinak nejde. Bez toho by to nešlo prostě. A nebudeme plýtovat na náboje na tyhle ty potvory, jak se mu říká. Sakra, jo, barnakly. To necháme pro Barney. Barney je další asi. Jdeme nahoru. Tyjo, to je kvalitní džus. Ten člověku rozproudí krev. Opravdu. Radioaktivitou. Tak počkáte, já teď nevím, jestli se v tom mám koupit. Ale dobrý. Jestli se do toho mám skočit rovnou, nebo až potom. No, takže tady máme příležitost si prohlédnout interiér Black Mesa, zase jednou, jiný druh interiéru, ten zásadní. Už víme, že Black Mesa není vědecké zařízení, ale jenom továrna na juice, takže tady to bude všechno, tady budou ty hlavní. Co je tohle? Barny číslo 48,5. Airken. Počkej, co to je? No nevidím. Totally sweet, professional XL. Fantabulous Airken. Tyjo. Někdo použil. No takže teď najdeme všechny ty tajemství, co tady jsou skryté. A předpokládám, že se mám podívat dostat tam. Waste Treatment Water Filtration. Dobře. Takže tady filtrují nějakou tu špinavou vodu, aby z ní mohli dělat ten džus. A myslím, že tady bude akorát potřeba poskakovat po těch pohyblivých krámech. Jo, tady jsme byli. To je akorát uzavřené. Teď je to pořád uzavřené. Původně se tam šlo dojít, a to je jedno. Takže nahoru nějak. Po žebříku třeba. Jo, jinak jsem si zjišťoval, na co vlastně byla, na co byl ten satelit, nebo co, ta raketa, kterou jsme pouštěli v minulém, nebo před minulém díle. No a údajně to je satelit, který, nebo prostě ta raketa měla v sobě nějaké zařízení, které dokázalo zlikvidovat. Mělo zlikvidovat ten tu trhlinu mezi dimenzemi, jednoduše. No, dobrý. Trochu připomíná portál tohle.
Takže je to dost podobné v podstatě jako v epizodě 2, Half-Life 2. Bylo taky jenom... Vlastně na konci jsme se taky snažili... Ne! Au! Spálí, čus, spálí! Jsme se jenom snažili taky zamřít ty dimenze, portály a kvikrámy. Počkej, tam něco bylo za oknem, ne? A jo, to jenom takové rozšíření. Co pak to tady bzučí a hučí pode mnou? Zase. Zase, tam je. Tak pojď. Tohle nebudeme zřešit vůbec. Oh! Sakry, jsi naživu furt? No ne teda. Nedá ve mě, já nechci být sakra v té... Tady v rohu. Ještě mi to ohoří vousy tady. Tak jo, takže... Sem. Tohle opravdu... Nevím, jestli za to můžete apokalypsa nebo co, ale... Opravdu to není udržované v dobrém stavu tady. Jo, jsme si... Black Mesa si o to opravdu koledovala. Ty problémy. Takže vláda možná poslala ty vojáky to zlikvidovat, protože to tady je takovém strašném stavu. No, co je tohle? Au, sakra. Co je tohle? Takže v podstatě budeme pokračovat dál, potřebujeme se dostat pryč odsaď. Nějak. Nějak efektivně. Jo, tady se přidávají barviva do toho kaktusového času. Samozřejmě, přírodní barviva nejsou až tak úžasné. Jak by mohly být? A tady to bylo zavřený vlastně, tak jo. Kaktusy jsou, nevím přesně jaké kaktusy tam jsou. Možná tam dávají... možná tomu přidávají i aloj, to vím, že se dávají do takových džusů, i když to není kaktus úplně. Tam se říká nějak jinak. A já nevím jak, na jedno. Takže... Co tady děláš? No tak, počkej, to je ženská? Není. Pochutnej si. Nejde se dostat dál stejně, takže... Teď mám si vyskočit na tohle? Asi jo, tak pojď. Tady teoreticky bych mohl, jo, tohle dělat. Užít si trošku kolotoče. Nebo bych prostě mohl jít po těch okrajích, což by asi bylo trošku méně nepříjemné. Ale Gordon to zvládne. No takže to je takové zákulisí, že? To mě připadlo vždycky zajímavé, jakože... Najednou, jako by se člověk dostal mimo tu hlavní hru. Že tohle bylo opravdu nezvyk v té době, jakože... U akčních her, že tak někde člověk dostane úplně... do míst, kde v podstatě jenom vidí, jak to funguje, to místo v celé. A najednou vojáci, o něm neví v podstatě, si myslí, že je mrtvej, teoreticky. Nepřátelů tam moc není, takže se člověk může užívat trošku toho klidu zase jednou. Což není od věci, obzvlášť, že to hrajete na nejvyšší obtížnost. Počkat. Jo, takže jeden byl funkční, druhý ne? A co je tohle teda? Doufám, že tohle neskrátili, protože tohle byla zajímavá část. Jo, dobrý. Tohle mi taky připomíná portál, to je taky vlastně, to víte asi, že to je hra od... od Valve? Tam tak si dostáváte pod průběžně do takových částí, kde by člověk neměl vlastně být. Je to tak... Jakoby... To vždycky dá pocit, že... Že zkoumám, jakože objevuju nějaká tajemství, což je celá zajímavý. Ty oni to zkrátili? Tady toho bylo víc, ne? Tohle vypadá jako už docela závěrečná část tohohle. Ne, neříkejte mi, že jste to zkrátili, vy hajzlové. Možná uvidíme. Bylo docela smutný. No, podívej, uvidíme, co tady je. Kromě kalné vody.
Sakra. No tady bych sakra nechtěl být teda ve skutečnosti. Obzvlášť, když ani nevidíte, kde jste. No tak tam taky ne. Tak jo. Tady to asi nejde, ne? Tady bylo víc takových částí, kde se jakoby dalo podplavat, ale... No, tak to zkusím. Jo. Samozřejmě, že to nejde, takže... Jdeme se. Tyjo, to fakt vypadá, že to docela kvalitně zkrátili. Jo? Aspoň zdá se to tak, každé tohle. Jo, to je ta Linux kola, ne? Blbosti na to vás užije. Ale že byste zvedlali ten level pořádně, to ne. Jo, takže tohle stačí asi pokračovat sem. No, zdá se, že opravdu vystřihli tu část, kterou jsem si pamatoval, jako docela zajímavou. Počkejte, sakra, jdu sem. To byly takové... různé pece a tak dále. Takové dlouhé... Byly tam takové mlátiče různě, všude možně. Takže... Co se děje tady vůbec? No, tak zkusím se odsaď dostat nějak. Tady ještě nemám být asi. Tak sem, počkat se tady. Dávejte pozor, kam jdete. To je rada, která se hodí vždycky. Hořící voda tady je. Nevím, jak se dostane oheň do vody přímo. Nevím, jestli to reálné, ale dobře. Ukaž to. Fakt jo, plameny, že by se dostali do ohně. Kdo ví. To taky trošku připomíná Hazardous Course. Hazardous Course je jedna z věcí, které asi budu pamatovat až do smrti. Fakt jo, fakt to zkrátili, sakra. Neuvěřitelný. Jako, jak chápu, že asi neměli tolik času na to. Nebo... Oni to pořád, ta Black Mesa, když to dělali, tak měli neustále nějaké prodlevy, jakože nestíhali, nebo... Odkládali to hrozně, nějak odložil nějak o 10 let, než původně chtěli, takže... Jako jsou, je to od... amatérských vývojářů, jako prostě jenom nadšenci do hry. Takže... Jako asi chápu, že dělali co mohli, že za to nic nemají, když... Teď už za to něco mají, aj, když jdu na Steamu. Fakt jo, konec. Takže ta část... Je opravdu hodně zkrácená. No takže pokud... Tohle bych vám i doporučil si zahrát nebo se podívat na moje let's play. Prvního Half-Lifeu. Což je samozřejmě i perfektní, dokonalé let's play. Jsem sakra. Že tam je vidět hezky, jak to bylo původně. No teď teda vůbec nevím, kde jsem, jako? Dobře. Typoval bych, že mám skočit dolů zas. To byla asi nějaká odbočka jenom. A tady další žebřík. To možná zrychlím, než se mi podaří někam dostat. Takže to asi byla jenom odbočka tam, opravdu. Z tohle té části jsem si nějak nevšiml asi. A nic. Skoro mrtvej, jas. Dobrý. Jo, tohle si pamatuju. Tak kdo pak to tady je? Kdo nám to tady loupe perníček? Já nemám brokovnici, sakra. Ty vole. Tak to jsem nedomyslel. Tak. Jsi ještě naživu? Hajzle jeden. Dobrý. Není to dobrý. Co je někdy, člověk nikdy neví, kolik to sežere nábojů. Tak jo. Tohle vypadá jako docela dobré místo. Na ukončení. Tu kaktusovou továrnu.
džusovou továrnu jsme dost teda stihli nějak extrémně rychle, což jsem teda nečekal. No a v dalším díle se pokusíme dostat zpátky, nebo pryč. Pokrok je potřeba, takže zatím díky za sledování. Neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář a uvidíme se v dalším díle. Takže zatím, čau. I got a message for you. Make sure you don't... Jo, tak to nejde. Nejde ho zachránit. Chudák Narny. Že ta ženská je naskriptovaná. Že i po smrti ho zastřelí. Takže smůla. Jestli tam zůstaň. A vypadá to, že jsme ho možná zachránil. Takže to sice tady bylo extrémně náročné, ale zdá se, že to jde. To je blbec. No tak, jde to sice, ale nevím, jestli to má smysl.